No, nějak to tu smrdí tady, jako. Já nešmrdím. No, tam jsem procházel, Tady. předtím kolem vás jsem tam procházel, smrděli jste jak, nevím co. Já? Tak kdo tam smrděl? A já jsem čistý. No asi těžko, tam jsem procházel kolem vás a smrdělo to, vole, jak nevím kde. By mě zajímalo, když jste se naposledy sprchovali. Já předevčírem. Předevčírem, jo? Lama šmrdět. Jako voják. Bez stardy. 700 tešky. Smrděli, v lese spali. Já bych se nedivil, kdyby tu byli nějací brouci nebo něco. Smrdím. No tam ten, vedle vás. No a proč tak smrdí, jako já tomu nerozumím. A proč, jako se pochcal? Co? Já nerozumím. Lesbiny. On se počul to nechci. Ho zbili a on se pochcal? Ne, lesbiny. Lesbiny? On se počul a necítí to. Já nesmrdím. A co smrdí nebo? Já nerozumím. Poslouchej. Lesbiny, když máš lesbiny. Jako lesby? Počula a necítí to. No, A proč to necítí, jako? On to necítí. A kdy se to stalo, nebo co? Každý den on se počulává. A to jako Já nesmrdím. jako když už jako tak z nějakého kontejneru vzít nějaké oblečení nebo něco, ne? Poslouchej, když si ho žálí, spíš venku, počula se, to necítíš. Toto. Jo, ale Já jako ti nesmrdím, lidi, co víš. chodí kolem, to je masakr tady Já toto. vím. Dej mi cigaretku. Já nemám, já nekuřím. Jaký důvod? Já nemám důvod kouřit. To já nesmrdím, vidíš. A já neříkám, že ty smrdíš, ale Já jako já vím, jsem kolem no. něho prošel jako, Kolega, já vím. no kolega, Poslouchej, hruza. on necítí lesbiny a on se počulává a to smrdí, ne? No, A ty spíš, to smrdí. to je nechutné úplně jako. Já vím. On se počulá, necítí to, bo lesbiny. A smrdí to. Já vím. No. Já nesmrdím, já jsem v pohodě. A na nějakou ubytovnu nebo něco, nějaká Ale krizová tady je nebo ven, něco? na ulici je vraku. Jo, ale tak na ulici jenom chlastat, jako? To taky není správné řešení. Tak to máš pravdu. Já nesmrdím, Kdyby člověk opravdu chtěl, tak se srovná v tom životě. určitě. A tak. Ale proč? Takže jo, vůle. Vysvětlete mi jako na rovinu, proč ti lidi bezdomova se nechcou dát dohromady. Kdyby opravdu chtěli, tak to zvládnou. Ano, Ale oni nechcou, ale z jakého důvodu nechcou? To mi nejde do hlavy celý tam je život. důvod. Jaký důvod? Něco ztrátíš, propadneš alkoholu, No. a chci venku. Ale já jsem taky ztratil rodiče, jo, ztratil jsem rodinu. Aj Já jsem celou rodinu neviděl přes 10 roků. A jsem bezdomova? Nejsem. Žiju furt. Máš ambice, ano, chápu. Ale to záleží na člověka. Ano, záleží na člověku, Ale ano, ale máš jako... pravdu. Jo, já vím, že mám pravdu, Já ale... to vím. Pane, nemáte cigaretu. Já vám jdu Jo, dobře, děkuju. Jo, díky. Krásnou noc. Záleží na každého. Jak si uděláš, jak si ustřelíš, tak to máš. Ano, ale proč jako... Třeba sám za sebe mi řekněte, proč se nechcete dát dohromady? Já? Tak třeba... Já žiju, jo. Ano, ale bez domova. Proč se nesnažíte dát dohromady, abyste mohl žít šťastný život? Někde v teple, domu, začít pracovat. Proč se o to nesnažíte? Já? No, Já pracuji. pracujete? A kde, jestli se můžu zeptat? Nebo jako co děláte za práci? Já? Já jsem vyučený zedník. Předtím a teďka? Je mi 65 roků, nevím za to starý. Děcka velké, praděda jsem, to už. Máte děcka, jo? Máte 6 děcek. No a myslíte... Nejstarší holka, 43 roků. A těm dětskám je příjemné, že jste bezdomova, nebo oni jsou taky?
Jako já se ptám na rovinu, jako já tady toto ve svém životě nedokážu pochopit, když jsem to nezažil. Až to zažiješ, potom budeme. Dobré, mějte se. Ale vy, krásnou noc. Vám také krásnou noc.